jsme tady zpátky. Uvedli jsme na trh hru, kterou jsme hrozně hypovali. Měla snad 105 nebo něco takového. Měla absolutní rekordní design. Technologie byla dost dobrá. Marketing jsme tam udělali dvojnásobný a fakt velký. Samozřejmě, že to bylo bez bugů. A teď by to mělo být hodně pěkný. Tak, šéfí, Game Report, Select. Ano. A já schválně nebudu vydávat nový hry, dokud se nestane tohle. Oh, tady na půl milionu to zase má. Půjdu do toho dál. Myslím si, že ta hra bude fakt úspěšná. To prostě potřebuji udělat okamžitě. To tak, že grafiku bude vysvětšovat designér. Mám 24. Pojďme chci, když backstory to chci, to se mi líbí. Kde mám stěl. No ale to říká, že jsme předpovídali, že to bude strašně moc úspěšný. A skutečně to bylo úspěšné. A velmi pozitivní recenze, protože jsem se trefil do toho. A celkově to má pozitivní vliv na prodej. Jenom 123 tisíc, já bych říkal, že to bylo stovky tisíc. Super. Our poster is analysis is complete following results. Ano. Fantasia RPG, super. Jasný. Gameplay seems to be quite important. Jasně. Ladies and gentlemen, the surprise hit of the year is Fantasia. Ano. Two achievement. Storytelling, super. Character, super. Super. Jo, a teďku bude to leto. A mám tam to Fantasy RPG 1. Já fakt očekám, doufám, že tam bude třeba 500 tisíc lidí. Jenom, tak není moc. Doufám, že už jsem se dostal v této top 100. Jo, tak já teď nejdřív musím jít dost fanoušků. Dostal to v stovky. Já to můžu... Já tam to detektivka. To úplně nemůžu. The Night Cycle. Ano, a uděláme si to ten cykl. Boost. A 1 milion! Hej. G3 pixelka. Aha, practice. Book studies. To se nechápu. A spíš si myslím, že bychom tady mohli mít nějaký. Pravdu, jak to bych chtěl. Debug program. To bychom mohli dát mi ve dvou. 17. Já. A 9, jo. Tomu se už fakt moc nemusím věnovat. Já se budu věnovat z toho důvodu. Tohle to je dobrý. Mě by to dá nějaký vysvětlení. Vena Oasis. A stále se to prodává. Díváme se na Game Story. Čistý rozhodnutí. Cycle. Potřebuji na to ten nový game engine? Ale ne. Simple cutscenes. A jo, tam mám taky. Lární story, nechci benching story. Save game, multiplayer, taky game tutorial.
500 tisíc za to dám, ale bude to úplně super sequel. Save game multiplayer. Já jsem zdávám. Investuji do toho. Skáky, když se vpůjete samozřejmě. A dokonce to právě prodává podle hra. Multigender. Za tohle jsem stále achievement, jo. Ježiš, já jsem to nepomenoval, no to je na prd. Tak co, siko? Newtopic, detektivka, nechci. Sequel k Fantasy RPG, na to to ne, myslím si, že takhle to posudně ne. Tak co bylo tohle? City Simulation, to bylo pěkný. Jako strategie, hele, taky nechci. Není RPG, to je ono, to mám to musí. Já si tu tohle. Nikdo. Samozřejmě. A co to je? Dungeon RPG, už to vidím. Dungeon RPG 2. For everyone, to je platform, samozřejmě pro tisíčko. 19 jsem asi udělal. Jo, ale jsem si za 250 tisíc. Good engine. Já jsem chtěl toho člověka najmout. Gameplay, story quest. Ne, potřebujeme gameplay, potřebujeme story, cutscenes. Tohle to musí to nejlepší, co máme. Mít asi to umět všechno. Engine, jo. Tak. Už je na 100%, jinak není potřeba. Gameplay je extrémně důležitý a story a questy, jo. Na RPGčko, rozhodně ano. Myslím si, že... Už to je skutečně vyrovnaně důležitý. Tak, háj, trošku jde, sakra, tam se to zvání. Ono, jo takhle, ono jak to má víc součástí, tak to trvá díl. Nebo tím získám víc těch bodů. A taky to můžu víc hypovat. Ještě ne. Asi nějaký tyhle ty špionáže. Ještě mi potom. Jenom za 14 tisíc? Tak, to je fakt levný. 14. Ještě mě zavřou za nějakou průmyslovou špionáž.
Umělá inteligence je nedůležitá, dialog výstupu je extrémně důležitý. To je pěkný a dokonce tady univerzální XCOM má nejvíc věcí. Hype note, marketing. Jejda, oni vůbec nevíme. Okamžitě pak musím poslat na prázdno. To mě nezajímá. Jste PS2? Samozřejmě, že zvuk, world design, úplně všechno, nejvíc, jo. Grafika, zvuk. Tak, toto je to správně, všechno je tak, jak má být, já si myslím, že to je tak pořádku. Dáme velkou marketingovou akci. Je to už to poslední, ale myslím, že... Mě nezajímá. Sound. To by se mělo vnitřovat bugy. Ta zdrojka přijde. Takže je dost kvalitní. To nebude úplně taková bomba, ale myslím si, že by to mělo být dobrý. Sequely máme vyzkoumaný. Rozhodně samozřejmě. Advanced cutscenes. Si moc nechci. Tak, ukažte. To bude dobrý. Čiže? Málo? Já jsem tam tomu dal úplně to nejlepší, co mám. Tak to nebude to dobrý prode. Unusual games? Strange combination? Gameplay. Dobrý, tak jo, to nám se udáme nějaký uchladnější, jo. Game report. Microsoft, jo. Xbox, to je Xbox. Co jsem to chtěl udělat? Chtěl jsem začít developnout novou hru. Takže to udělám pro platformu PlayStation a je zadarmo, protože jsme asi něco dělali. Jo? Něco pro tebe. Malou hru, nějakou netradiční kombinaci, co jsem neměl, co jsem dlouho nedělal. No a myslím si, že třeba nějaký casual vampire jsem měl z takovýho. Casual romance, ježiš, to je kravina. To je taková kravina, že to prostě musí jít. Za 65 000.
A já to dělám takhle strašně levný. Gameplay. Story nic moc. To je vůbec, nic vůbec. Jo, oni vlastně pracují jak tataři, co? A oni jsou oba vyčpělí. Já jsem je zapomněl dát na odpočinek. To rovnou trešnu, že jo? To prostě to rovnou trešnu. Můžu poslat, jsem tu recreation sám, tedy. Story quest. Ano. Já tomu nerozumím. Self-publishing medium games will be most efficient. Will have at least 100 000 fanů. Aha. Absolutně doufali. Absolutně doufali, že rovnou trešnu tuhle tu hru. Five times, cože? Sorry, ale ani tohle, prostě si to trešnu, rovnou to trešnu, bohužel. To musím trešnout, to je prostě špatně. Jak na tom nepracoval celý tým, tak tam mám tak málo těch čísel. To byla špatná hra, bohužel. Hele. Ano, skutečně to dělá. Minigames AI Companions. Aha, to je zase pěkný do RPGčka. Tam ty dva tam pořád nejsou. Máme nějaký výsledek. Jsem dost peněz, edvenskací nechci, multigender, game design, tomu nerozumím, kdo budem tak ne, soundtrack, musím najmout další člověk. AI companions, better AI, minigames se mi líbí, to udělám nějaký arkádu nebo bugs, jak tady tomu říkaj. A tohle je starý stage. Ale bez pátky. Super. Tady je research. Tam u nás, jo, a není to teď detektivku. Nechci. A všechno ještě docela. Není to teď? Strange combination, to musím to stihnout. Začnete pracovat, tak mě se vrátí tamhle. To vypadá, že tady jsme dokonce vydělali, přestože to není úplně bombastický. Tak, všichni jsme tam. Developing game. Adventure. Ale Romance Adventure, to bude Evano. A dáme to na nějakou úplně uchylnou platformu. Prostě 19, 17, 16, je to seřazený, aha. A co na tohle? Romance Adventure PC. Ale udělám to levný, spáně to udělám levný. Small game na hodě. Thank you.
Myslím si, že Mature a Romance bude dobrá kombinace. A myslím, že i Romance Adventure to bude dobrý. A já to udělám textový. Ježiš, ten nápad. Že by to měl ten engine? Ukažte mi to. Mám to chce tady celý engine. Ah, dělá 370 tisíc, když dělá ten do oka. Tak, to nepotřebujeme, dělá to potřebujeme. Bude to asi nic moc nahrá, ale... Strange combination, super. World design, graphics, sound. Jo, nějaký zvuk tam musí být. Tady je backstory, nechci. Jo, říkal jsem, že potřebuji najmout někoho. Game demo. Jo, já jsem je vypadal na kolik, co? Tři. Tak, buggy. Tenhle ten je dobrý, ten je univerzál. Prosím tě, welcome training. Ten je. Huh? Lidi by to mohli být rádi, podle mě. A těch 44 je celkem dobrý. Ten design zase je dobrý. Započítává, jestli se to náhodou započítává i platy těch lidí. Co to je? Přibývání to teďka nebo ne? Lepší technologii udělat. Dá přibývat.
základní zvuky. Protože jsem to developnul za 120 tisíc, tam se musí počítat i plat těch lidí. Teďko developnul fakt špatný věci. Hele, ale to znáš, že mu platit víc. Tak, ta minulá hra. Ježišmarja, ta nechci je. No tak... Dobře, takže tady jen ta grafika se opravdu nelíbí. Ta někdo... Jo, někdo to takhle. Takže musíme... Takže musíme pracovat na kontraktu. Takže nějaký research taky. Dobrý. Další kontrakt. Tři týdne. Tam nebude hotový. Další tři týdne. Tady jak bych jsem hotový, tak strávu tam ty kontrakty. Transport and casual, samozřejmě, že to je tady byl combination, já jsem to věděl. Jenomže, když mi to řekne, že... Casual PC tady bylo, jo? Ale co jsem tady to chtěl dát? Kontrakty. $55,000 to mi ani nezaplatí náklady, ne? To je jenom kvůli tomu researchu. Tady máme... $57,000. $49,000. Tyjo, to asi nemám. Co se zvedajme? Na 9. A to je. Ty potřebuji jeden, abych se dostal tu 80. Jsou tyhle dva, 36 za 9 to dám. Dobrý, tenhle si nejsem... Minus 180 fanoušků, protože jsem vydal špatnou hru. $49,000 za 3 týdny, jo. To asi nedám. 86, research. Detektivní adventuru udělám. To je dobrý, podle mě. Practice, practice, practice. Pixel Cup, Code Jam, Game Jam. Jseš univerzál, takže ne. Naopak tebe, jakožto programátora, pošlu na Code Jam. Budeš vyskuvávat. Měl inteligenci nebo...
bylo to ztrátný. Adventura, jak se nařadá adventuře. To bylo špatný, protože... Cože, tolik nesmí?
na engine, samozřejmě dám technika. Já otevřený svět není potřeba podle všeho. Sám to potřeba hodně. Tři dé střílečky, 3D akční hry pro nějaký ty tamty. Achievements. Jsme dobrý. Jsi dobrý. Myslím, že to neznamená potutu.
nejzní. Akční a prezno. Achievementy nechci, stregy nechci, soundtrack nechci, new playback nechci, multigender nevím co, achievements. Achievements chci. AI kampaně, jak to ještě nemám? Půlem action je jenom OK. Story quest seem to be not important, ano. Topic audience match, matcher school bad. No jo, když oni to po mně chtěli, tak to je těžký. Asi si taky musím vybírat, prostě to není tak, že všechno, co se mi nabízí, funguje. Vlastně, stejně jako ty netradiční věci, ale vypadá to, že to celkem dost prodávám. Mě to překvapuje, už jsem v plusu, tyjo. To nejsi tak špatný, přestože ty recenze byly negativní. Tak jo, uvidíme se zase příště.